Dobré ráno, je 24. prosince. Tady je takhle krásně ve Španělsku. Takže tohle budou naše Vánoce. Naše krásné Vánoce ve Španělsku. Tak jo, tak hezký Vánoce. Hezký Vánoce. Tohle je naše vánoční cukroví. Pěkně sušený ovoce, oříšky. Tenhle pohled miluju. Zajeli jsme si do Marbeji, projít se po promenádě, potom možná do městečka. Někdo tady pěkně řádí na skutrovi. To je super. Stala se mušličky k Vánocům. No tohle si musíš ale vyčistit, ta ještě to, ještě kus živýho, ještě to nikdo nevyjedl. Ještě to třepe, vidíš? Dárek, který si vyrobím sama. To necháme tady. Tam to bude. Co dá, pak něco se bere. Dobrý. Už to mám zase prdel strčenou z papíru. To je zbytečný, mámo. Zajeli jsme si do Marbeji a překvapilo nás, jak je tady málo místňáků. Asi jsou doma na Vánoce, na svátky. Mám pocit, že jsou tady hlavně cizinci. Všeobecně tady míň lidí. A španělština tady skoro není slyšet. A hodně lidí je teda na pláži. A tamhle je paní, co se sluní a pozuje a vzala si k tomu i globus. No, vidíš. Santa Claus na rogalu. Vole. Harry Potter. Pojďte. Víš, že kde je ten Santa Claus a on si lítá v Marbeji na rogalu. Jo. Pojď. Santa Claus lítá po pláži na rogalu a mává lidem. A troubí, to bylo to troubítko, takový to. Akustický spray, dělá rachodek hrom. Tady jsme si tady na pláži kafičko, skleničko vína, jsou malýho na zobání a koukáme na krásný západ sluníčka. To je mimořádně vydařený dneska. A tady je původní Santa, modrý. Tak on si bývalo modrý. A oni pak přišli s tím svým. Ty to zase natáčíš. No, chytré okýnko, mám něco pověc. Taky nám něco pověc. Dneska jsme dostali extra velkou porci. Trbalo to trošku díl, tak dodali. Tak jako omluvu, jako omluvu dali jednou tolik. No. Nic neříkal, ale tak jako takhle velký to nebývá. Našli jsme tady Ariškovi boxerku na Vánoce. No super, 8letá boxerka, pěkná. No jasně, no byste si hrát? Při západu sluníčka, super. New game for him, because he never had a long game. It's like it's never bad, like the first time I also hear him back. Naučil se novou hru od holky. On nikdy neštěká, ona ho naučila takhle štěkat. A tohle bude naše štědrovečerní večeře. Svíčková z anguse. Písíky tady zabalený pěkně. Na štědrý večer. Na štědrý večer. Tradice se musí dodržovat. Pěkně biftek. Angus. Angus, španělský. No voní to krásně. Přezales, vole. Běž, vole. Nebo bude ještě, vole, to. Žeřina, vole. Běž. Ty jsi měl taky masíčko. Ty jsi měl už, maze. A takhle si tady hodujeme v první svátek vánoční. 25. prosince. Nádherný. To je taky to celý osvětlený. To je to hezký. Dneska je první svátek vánoční. My kapra nedržíme, je krásně udělaný, je to opravdu medium rare, je to pěkný. Gracias, muchas gracias, muy bien. Ano, 54.
Gracias. Včera bylo moc vína, dva dny za sebou ty stejky, to jako včera šatobrián ještě, ono se blbě cvičí. To je Silvestr, jak se patří. Víte, Arišku, to je radost, to je super. Krásně teplíčko, ano, paráda, pejsek má radost, panička taky. Došla jsem si s pejskem z Teponu, ve městě je plno lidí, všichni se skvěle baví, tohle narvaný restaurace jsou, tohle je krásný. Tohle je naše Silvestrovská hostina. Hej, Tarišku. Mamka si všechno musí zdokumentovat. Jo, na památku. To je nejhezčí Silvestr, jaký jsem kdy zažila. No tak samozřejmě, umožná. To je super. Akorát, že je teprve půl sedmé, ale tak jako mě je fakt blbě a asi nás nenechají spát stejně jako o půlnoci, ale kdyby náhodou, tak prostě to... Žádný velký akce, jsme v klidu, doma, jako, neznáme místní poměry, ono to taky není. Ne, jo, to nebude, ale já si fakt na to dneska jako, je fakt zlé. Jako, Já chci být radši fit prvního, to je pro mě svátek, jo. Nový rok, nějaký starý rok seru. Co bylo, bylo. Co bylo, bylo, sram na to. Pejsek čeká na špuntík. Doufám, že počkej, tady to může být to, ale neprorazíme z prvního. A nic. On to zbožňuje špunty. On to miluje, on si s ním bude teď 10 minut hrát. Pak se mu podlomejí nohy a bude na vol. Bude na kašu. Polizne špunta na kašu. Jak to pení, skloníš. No, co říkal? A už blbne. Kdyby si hrál obráceně a ne tom prdeli k nám, bylo by to hezčí. Už na to štěká. Už na to štěká. On se s tím pokecá, obraje. Chlapi v hospodě začnou po sobě štěkat, ale když si dají, nevím, 5-6 pív. Až pes volí z nešpůn, to štěká. Já mám dneska hlásek, jak to mutující. Koní pásek. No, úplně, jo, mi to přeskačí. No, musíme si ho zvyknout, protože tady prej silný chřipky, vole, mrsknutý covidem, jsou prej, jakože, taťka ti zrovna volá. Taťka mi zrovna volá. Jo, že prej jsou, že jsou, jakože tady, jako, každý rok a jsou hodně silný prej. To dělá asi do podnebí, lehký vzduch nebo něco, ale, a teď, co jsem četl na Facebooku, tak jako hromada lidí tady marví. A všichni ještě psali, že první nebo druhý den svátek vánoční, že je to totálně jako semlelo úplně, že šup, Vánoce a hotovo a lehlý a úplně vyřízení. Takže nevím, asi tady někdo chodil prostě po Estepaně a kašlal a chrchlal, což teda chodil a chrchlal, to jsme slyšeli tady spoustu lidí. Slyšeli se i v Marbeji tenkrát hodně lidí no, kašlalo. Až nás to překvapilo, no. Že kurva svítí sluníčko a tady chrchlají lidi, proč no, tak už to víme. A největší prdel je, že prvně to bylo u psa. Ten chudák si protrpěl jednu noc tak strašně, když on se dávil, on se úplně dusil, prostě dávil se a takhle mu sopel, úplně zelený sopel, to jsem v životě neviděl u psa. Jsme si říkali, že nějaký ten psincovej kašel, ne, že dobrý. No, ale pes se vyléčil za dva dny, no a pak to skočilo na jevu, a 40 horečky a šup a úplně vyřízená. Dva dny, večer začala být v pohodě, šup a mi to sklátilo a během pár hodin a byl jsem já a mě se to ještě teda drží teď. Takže... Ale i tak jsou to super svátky. Mámo, připijem si dřív a už to budeme zhánět další lahev. No. Na zdraví. Na půlnoc. Na zdraví. Jo? Tak jo. Na zdraví. A teď si to zapomněla zapnout. Jsem tě vyděsil. Nevyděsil. Ahoj.
Ahoj, mějte se rádi, buďte na sebe hodní a, jo. A tak dál. A užívejte si života, každou minutu. Jo. Mámka už přišla. Se tomu strašně smál, čiští. Že jako to... Jsme si objednali toho strašně moc, no, protože jinak, běhat, jinak bychom čekali hodinu na všechno. No, tohle bylo se strašně rychle. Je nový rok, krásný nový rok. Pejsek má takhle separé. Ještě že tak. Děláme novoroční pozdrav, to je Marbej. Celá Marbej je úplně narvaná. Je tady celý rodině s dětma, který se krásně baví. Užívají si krásný, šťastný nový rok. Nádherná, jste po ně nějaká sláva. Chtěla jsem se projít s pejskem a našla jsem tady alegorický vozy. Čekám, až se rozjedou. Bude to asi hodně hezký. Ježišmarja. Vidím, jeho tady všichni první bombóna má a on už si to i sám sbírá a papá. Akorát, že bude kakat do baly potom asi. Tak jako tahle akce byla úplně boží. Pejsek v pohodě, všichni úplně super náladu, úplně šíleli z těch bombónů, my to tam sbírali pod nohama, jenom aby jim nějaký neutekl, tyjo. Pejska mě tam krmili, všichni hladili, dva bombonky si sebral sám, nevybalený je tam sežmoulal, ale tak bude mít zabalený hovínko figaritu, no. Ale strašně pěkná atmosféra, strašně hezký to bylo, a fakt moc hezký to bylo. Dala jsem si piňa koládu a přinesli toto. Pohodička. Ta piňa koláda je po čertech dobrá.